K uvítání roku 2018 se Praha připravila ohňostroj století a podívaná to byla velkolepá. Nesprávné je dělat rozdíl mezi mravností velkou a malou. Novoroční ohňostroj pro rok 2018 nesl název Ohňostroj století, a to proto, že v letošním roce slavíme 100. výročí od vzniku Československa. Tomu byl uspůsoben i celá dramaturgie toho ohňostroje, takže jste viděli od začátku 20. století, jak ten čas běžel až to vyvrcholení a vstupu do Evropské unie a vlastně tomu, co říkáme současnost. Ohňostroj se skládal celkem z 5 obrazů. První republika, Pražské povstání, Pražské jaro 1968, sametová revoluce a nechyběl slavnostní závěr. Právě závěrečné slovo Praha svěřila legendární hlasatelce a čestné občance hlavního města Kamile Moučkové. Krásné jste narozeniny, Česká republiko. Všechno nejlepší, Praha. Vítejte v roce 2018. Ohňostroj byl doprovázen jak slovem, tak tematickou hudbou a trval přesně 660 vteřin. Na tom ohňostroji se mi hrozně líbila ta koncepce a to, jak se prokládalo těma různýma hlasama, zprávy z Československa, ty odkazy na historii. Byl moc krásný a tematický a skvělá hudba. Bylo to úplně super, až jsem skoro brečela, mně se to strašně líbilo proti tomu minulému roku. Myslím si, že to bylo úžasně sestavený, že opravdu jako ty efekty byly úplně skvělý. Děti jsou z toho nadšený a myslím si, že všem se to jako moc líbilo. Já jsem byla nadšená, do mén slzy mi tekly, protože to bylo strašně dojímavé. A co na novoročním ohňostroji nejvíce zaujalo jeho nejmladší návštěvníky? No, jak tam byl ten oheň. Ty plameny, ty byly nejlepší. Ohňostroj pro Prahu už po třetí připravila společnost Makalu a náklady za ten letošní činily bez jedné koruny milion. Blanka Holoubková, Televize Praha.